Zdravím vás, moji milí, doufám, že jste v pohodě. Takže tento výklad je na příští týden, což je od 28. března do 3. dubna. Pro znamení od váh po ryby. Zase se, moji milí, podívám na to, jak vám bude, jak se bude cítit osoba, na kterou budete myslet a jaký bude energie ve vašem vztahu, vždy to znáte. Máme 1. dubna, je novoluní v Beránku. On ten Beránek může vyvolávat takové pocity v těch stazích, takových situací, nebo vás přivádět do takových situací, kde nikdo nemůže vyhrát, kde je nějaký pnutí. Tak to mějte na paměti. A taky je to dobrý znamení pro zahájení nějakých diet, podle mě, protože v tom Beránu je určitá disciplína, tak by nám to mohlo pomoct v nějakým změně životního stylu. A to jarok, který tady je, by nám taky k tomu mohlo pomoct. Zase, jestli chcete vědět víc, tak se podívejte i na znamení, kde máte lunu, protože měsíc luna je o našich pocitech. Takže děkuji moc za všechnu podporu, kterou mi posíláte, ať jsou to lajky, ať jsou to komentáře, ať jsou to e-maily. Potom, co vám udělám osobní výklad, děkuji moc, moc mi to pomáhá. Všechna tato energie, kterou mi posíláte, mě podporuje. Tak jo, takže míchám pro váhy. Si jenom podívám, jestli to nahrává. Jo. Takže, milé váhy, jak vám bude příští týden? Vaší osobě? Na váš vztah? Mi vypadá. Takže váhy, 7 hůlek, 4 meče, páže hůlek. Já tady vidím nějakou energii, kdy se tak jako váháte, rozhodujete, jak dál, co dál, jestli máte věnovat víc síly do toho vztahu, víc energie do toho vztahu, nebo jestli se máte jestli zastavit, dát si pauzu, počkat, co bude dál. Já vás tady vidím, že byste si přáli, aby se ten vztah posunul k něčemu novému. Tady je to páže. Aby v tom bylo víc, by to bylo víc hravý, přirozený, uvolněný, nový. Tady ten velekněz se rozhoduje. Jestli je opravdu důležitý udělat ty změny ve vašem životě, co se týká tohohle vztahu. Jo. Vy tady to budete komunikovat, vy se tady o to budete pokoušet. Jo. Já vás tady vidím jako v pozitivní energii posunout ten vztah dál, všechny vaše vztahy dál, posunout se v tom životě dál, rozhodnout se pro nový vztah. Jít za novým vztahem, udělat ty změny, jestli máte ten vztah. Je tady takovej ten, jako na, máte tady hodně energie, abyste se posunuli dál, abyste udělali ty změny v tom životě. Jo. Já to vidím jako, že byste, že s vám že jste nasáli prostě to slunce a že se chcete posunout dál v tom životě. Já to vidím velmi pozitivní. Jo. Chuť? Na, rozhodně je to chuť na poznat něco novýho. Mít v životě víc pohybu nebo vášně. Někdo tady může taky upravovat něco, co se týká jeho bydlení. Někdo se tady může rozhodovat taky o to, jestli má někomu dát klíč od svýho bytu, myslím, jde.
nebo vzít. A tím pádem se posunou dál ve svém životě. Tady je jenom, že uvažovat, jestli ten partner je vhodný pro ní, pro vás, protože je tady nějaký energetický rozdíl. Může to být věkový rozdíl. Ta vaše osoba by chtěla změnu, by si přála změnu. Ten kontakt s vámi velmi pomáhá. Tady je určitý léčení. Ale ono se mi to tady zastavuje, jo? Já tady mám... Jako kdyby ta osoba vaše potřebovala čas na rozmyšlenou, na doléčení, na zjištění vlastně kam jde ve svém životě. Tady jsou nějaké konflikty potom, jo? Ke konci týdne. Konflikty, že neví ta vaše osoba. To jsou vnitřní konflikty, kdy ta vaše osoba se ptá, láska, je tohle láska? Můžu nabídnout lásku, můžu nabídnout takovouhle lásku. Jako byste oba měli stejný cíl posunout se dál v tom vašem vztahu, ale každý z toho jdete, každý to chcete udělat jiným způsobem, jo. Ta vaše osoba má v sobě hodně lásky, ale ta láska, ty pocity lásky, to vyjádření citů té osobě tady přináší nějaké konflikty, bloky, žádlivost, posuzování, porovnávání. Možná proto tady mám u vás takovýto uvažování, rozvažování o vyzrálosti nebo připravenosti té vaší osoby mít pevný vztah, ať to pro vás znamená cokoliv. Jo? Protože i v tom vašem vztahu tady je ta karta toho blázna. Jo? Vy se snažíte se najít, vzájemně se domluvit, abyste se mohli posunout z určitýho pocitu vlastní zmatenosti, nezávislosti. Tady jsou možnosti, jo. Oba si je uvědomujete, oba na nich s nějakým způsobem chcete pracovat. Oba, já si myslím, že to ta vaše osoba, která potřebuje velmi vyléčit svoje emoce. Jako se vztahem s vámi ta vaše osoba si uvědomuje, jak má v sobě, dejme tomu, emocionální zmatek. Uvědomte si svoji hodnotu. Uvědomte si svoji výjimečnost. Uvědomte si to, že tady je ten důvod, proč ta vaše osoba po vás touží. A ten důvod je, že jste speciální. Nikdo jiný není na světě. Nemá takové vlastnosti, nemá, tak se neusmívá, tak se nechová, tak tu osobu nedovede vytvořit s tou osobou takovouhle společnou energii jenom vy. Jo. To byste si měli uvědomit. A nepodceňovat se v tom vztahu. Hlavně se nepodceňujte. Uvědomte si svoji sílu. Míchám pro štíry, takže štíři, co vás čeká příští týden? Takže štíři, co vás čeká příští týden?
a vaši osobu a váš vztah. Vy tady potřebujete hodně síly pracovat k tomu, abyste našli v životě takový určitý uspokojení, spokojenost, štěstí. Paradoxně je, že v těchto kartách, to jsou moje první tarotové karty, já už ani nevím, jak se jmenuje, oni už je ani nevyrábějí. Je v těch 9 pohárů, o tom mluvím, je pár. Je ona a on. Jako kdyby vám tohle bylo, jako kdybyste na tomhle museli těžce prostě pracovat, abyste našli spokojenost v tom vztahu. Jo? Jako kdybyste tady ušli velmi dlouhou dobu, cestu, jo. Uvědomit si, co tam nefunguje v tom vašem životě, nebo nefungovalo, když jste byli ve vztahu. A já tady vidím, že se posouváte dál, že skladete větší důraz slunce na sebe, nebo to může být na vaše vnitřní dítě, abyste uzavřeli určitou kapitolu ve vašem životě, která nefunguje. Ať je to ve vašem vztahu, nebo ve vašem životě, že jste si vybudovali nějakou závislost na někom nebo na něčem, co vám přináší určitý uspokojení, ale je to vykoupený nějakou tvrdou prostě prací, jo? A vy se do toho, vy se nějakým způsobem odlučujete od toho a říkáte si, proč by to mělo být tak těžký, proč by to mělo být tak tvrdý, proč já bych jenom na tom měla pracovat, na tomhle vztahu. Jo, já to takhle prostě odmítám. Tady je postupný odlučování se a uzavírání ty nějaký kapitoly ve vašem životě, co se týká vztahu. Pro někoho to může být úplný rozchod, pro někoho, a je to jako rychlý rozhodnutí, který prostě přijde, řeknete si tak, jako tohle, jestli jste se ve vztahu, jako kdybyste si říkali, tohle nebudu prostě nadále dělat, to prostě není pro mě dobrý, cítím se příšerně, odmítám to dělat, odmítám to akceptovat, odmítám na tohle prostě v tomhle pokračovat. Někdo se i může odloučit, prostě odejít z toho vztahu. Jo. Protože si uvědomuje, že ten vztah sice může přinášet momenty štěstí, ale je to spojený se strašnou prostě ten ďábel. Není to zdravý pro vás. Může to být i s někým, kdo je daleko od vás, kdo může žít někde mimo, v jiném státě, v jiné zemi. Můžete se odloučit, ukončit ten vztah i kvůli tomu, že máte dítě. Ta vaše osoba si tady uvědomuje nedostatky v tom vašem vztahu a bude slibovat nebo bude se snažit o změnu. Já tady vidím konfliktní energii u té vaší osoby. Jo? Jakože bude slibovat změnu, bude vám nabízet nové emoce, ale bude vám to nabízet s určitou konfliktní energií.
a nedávám nic, nic jako neřekne, hele, tady tohle změním, posuneme se takhle. Je to velmi, jsou tady dva rytíře po karty dvou rytířů, který jdou proti sebe. Já tady bohužel vidím konflikt. Jako kdyby to ta vaše osoba chtěla vyřešit rychle, najednou, tak a je to hotový a nebudeme na tom dál pracovat, protože jsme se takhle domluvili a víc mě to prostě nezajímá. Jo, je to... Já si nemyslím, že to takhle chcete akceptovat, jo, protože ta vaše osoba pořád přivádí do toho vašeho vztahu nebo i do té vaší spolupráce. Tohle je spíš vztah, tady je král poháru, jo, nějaký podmínky, který je to, jako by to bylo o práci, ten váš vztah, jo. Může to být milostný vztah, může to být manželství, který jako by fungovalo, jestli je to manželství nebo partnerství, jako by kdyby fungovalo jako obchod, jo. Já vás tady vidím, že to chcete změnit, že prostě říkáte takhle dál, ne, tohle nechci, chci něco novýho, chci prostě nový začátek. Mluvíte o tom. Hodně o tom mluvíte. Snažíte se to proměnit něco novýho nebo i odejít, jo. Máte se dosáhnout vyšší síly. Máte se spojit s vyšší silou skrz modlitby. Když se modlíte ze srdce, budete uslyšeni a bude vám dána odpověď a bude vám dána podpora. Takže se štědře dívejte okolo sebe, protože jestli se rozhodujete k takovým vážnému kroku v životě, tak a budete se ptát, budete hledat tu pomoc od té vyšší síly, tak vám bude samozřejmě dána, protože ty andělé a ty naši průvodci, ty jsou pořád okolo nás. Tady je problém, že my hlavně, když jsme pod stresem, tak ty jejich rady, ty jejich signály přehlížíme. Vám bude nějaká ta zpráva určitě poskytnuta. Nějaký ten návod, nějaká ta podpora. Takže... Míchám pro Střelce, takže Střelci, jak vy se budete mít v tom týdnu od 28. března do 3. dubna? Co vás tam čeká? Střelci, vy jste tady, já to tady vidím taky trochu, tak i o práci to tady hodně je. Já vás tady vidím, že si uvědomujete, že tady jste v nějaký situaci životní, kdy potřebujete změnu, kdy potřebujete se někam posunout, odpoutat se. Hodně je tady ve vás takový pocit
potřebujete začít něco novýho, udělat nějaký risk v životě, odjet někam, změnit prostředí, začít dělat něco novýho, udělat nějaký riskantní krok, i co se týká práce, odpoutat se prostě ze zajetých kolejí, ze zajetýho vztahu, zkusit něco novýho za sebe, ukázat se světu prostě, jaký jste. Je tady taková energie už tohodle dělání, pořád tohodle dokola, mám plný zuby prostě, jo. Už musí prostě přijít něco novýho. Už to zkusím. Tady jde, že máte hodně možností, že si nejste tak jistý, jakou cestou se máte dát, jo. Jestli je to cesta opravdu toho ohně, té vášně, toho posunu, toho jdu do boje. A nebo prostě, že řeknete, nebudu bojovat, chytnu prostě první věc a odejdu ode všeho. Jo, vemu si prostě igelitovou tašku a odejdu od všeho. Ať se děje, co chce. Ať nejradši potřebuju pauzu, ať ode mě nikdo nic neví chvíli. Někam prostě zmizím. A vy se opravdu posunujete, jo? Tady jsou prostě tři karty. Pohybu. Ta třetí je ten vůz, jo. Takže tady je ten změna v těch vašich emocích. Ta změna ve vašich emocích nemusí být viditelná, nemusíte o tom mluvit, nemusíte to řešit, ale je to tam. Odcházíte od té vaší osoby, odcházíte od té vaší práce, odcházíte tím způsobem, že ale to neventilujete, nepotřebujete souhlas, už se ani neobhajujete prostě. Je to, jako by to bylo spontánní, podvědomně. Odcházíte z toho místa, je tam posun v té energii a hledáte. Hledáte nové možnosti, příležitosti, seznámení, myšlenku, námět. Chcete mít prostě poznat něco nového. Něco, aby vám to otevřelo jako srdce, abyste měli pocit, že jste naživu. Vy jste samozřejmě naživu, ale víte, jak to myslím, jo? Aby tam byla prostě nějaká ta energie ve vás, co vás, nějaký nový zdroj, nějaká nová motivace, nějaký nový žár, jo? Z města chcete jít do přírody. Ne. Z klidu prostě chcete něco začít novýho. Je to cesta ven, jo, z nějakého pomyslného vězení. To vaše osoba taky, jo. Tady má trápení, který kontroluje, jo. Jako kdyby ta vaše osoba říkala, já se mučím a obětuju, abych mohl znovu začít něco novýho, abych se přerodil. Jo? Ale dělá to tím způsobem, že je naprosto emocionálně uzavřená ta vaše osoba. Jako trpící vládce. Vládce, co vám ubližuje, protože musí, jo. Že jinak neumí, jo. Tady je ten problém. A nebo si myslí, že jako vládce musí trpět, jo. Což je ještě nejhorší starý program, který mu tam prostě jede v hlavě. Drží se, pořád se prostě drží
něčeho, co by mělo dávno odejít ze života. Čím si podrývám sílu vůle, vášeň, touhu prostě žít, jako kdyby tady někdo se nemohl pustit té hmoty, což může být prostě dělání určitých věcí, zvyklost prostě mít určitý životní pomyslný standard, jako totální nepochopení vztahu, zaměřenost jenom na to, na co si může sáhnout, jo? V podstatě na věci, na předměty, na peníze, na postavení. A pak si stěžuje, že je v bolesti. Spíš jako stěžuje, to je vidět, jako ta energie okolo něj, je z něj cítit, že se trápí. Ale nechce si poradit, nechce nikoho k sobě pustit, jo. Jako se mění, ale jako by se měnila ta vaše osoba ještě k většímu upoutání na tom svým pomyslným pytli peněz, jo, který tady ani nevidím ke všemu. No vy jste sama, vy jste sami střelci a teď se rozhodujete, co dál, jak dál, protože nechcete být, žít v nějaký svý zlatý jeskyni. A ta vaše osoba je z vás naprosto zklamaná. Jo? Místo toho, abyste tu svou osobu nějakým způsobem opečovávali a mohli tím pádem trpět společně, tak vy chcete zažít něco v životě. Asi takhle mi to jde, jo. A přitom oba chcete nový začátek, jo. Vy chcete nový začátek, ta vaše osoba chce nový začátek, jo. Mohla ta vaše osoba dlouho říkat, že se prostě změní, že na to pracuje. A vy už jste nějak příští týden, jako kdyby to už jako přetekla, ten pohár, jo. Jako kdyby to přetekla, vy už prostě jste na té cestě, jako... A, desítku to tady někdo měl. Pětku. Desítka, to je... Nechte se překvapit, jo? Nechte se překvapit někým, nějakým cizincem pomyslným, neznámým člověkem. Může to být váš anděl, který vás navede na novou cestu, řekne vám nový příběh, přinese vám nějakou myšlenku, přinese vám nějaký nový nápad, kam, jak, co. Tím může vyvolat nějakou novou představu, co byste mohli dělat, kam byste mohli jít, co byste mohli podnikat, v čem byste mohli podnikat, jo. Tady ta pětka říká, buďte opatrní, komu se svěříte ten příští týden, jo, aby z toho někdo jako neudělal, nepoužil to k nějakým zbytečným řečem, pomluvám. Buďte si vědomi, že třeba když řeknete ten svůj příběh, nikomu, že by to mohl přeříkat a říct někde někomu jinému, že by se z toho mohl vzniknout nějaký jiný prostě příběh. Spíš jako poslouchejte, než říkejte, aby se to mohlo by se to zvrhnout v nějaký pomluvy. No. Tak se podíváme na kozoroha, takže kozorozi, co vám přinese příští týden?
takže jako z Rozy, co vám přinese příští týden? Takže Kozorozy, vy se tady zabýváte příští týden Král Pentaklů. Může to být něco, co se týká prací v práce, může to být něco, co se týká vašeho materiálního zabezpečení. Vy byste chtěli začít něco novýho? Může to být spojený s novou prací taky, nebo byste se chtěli do těch vašich vztahů byste chtěli zavést novou energii, určitý takový lehkosti, nezávaznosti, posunutí, prožití něco novýho, jít dál, ale ty dva pentakle mi tady říkají, že máte problém, jak to udělat, jak se rozhodnout, co dál, jo? Je v tom určitá nevyváženost i určitá zmatenost. Rozhodně se v tom, že chcete posunout dál. Tady je taková, jakoby myslíte na něco z minulosti, myslíte na někoho z minulosti, vrací se vám to. A teďka nevíte, jak se vyrovnat tu minulost a tu vlastně budoucnost, jako tam mi to nejde dohromady, ta energie. Vy se do toho sami zapletete, jestli utečete z té přítomnosti, jo? Tady mi to jde z nějakého důvodu, prostě jako je tady vztah, kde vám něco se neposunuje, jo. Jako máte obavy odejít z té situace, v toho vztahu, v kterým jste. Myslíte na minulost, což vás může blokovat. A už byste nejradši prostě byli někde hodně daleko emocionálně. Od tohohle vztahu, v kterým jste, posunuje. Myslíte na budoucnost, jo. Já to tady mám všechno. Takový, chtěla bych, aby to bylo jiný. Chtěla bych se posunout dál. Chtěla bych poznat něco úplně novýho, co tady ještě nebylo. Chtěla bych začít dělat něco novýho, nebo co jsem ještě nedělal. Ale mám obavu. Mám obavu udělat ten krok do neznáma, mám obavu zůstat sama, mám obavu to vyřešit kvůli té minulosti. A jak začnete takhle uvažovat, tak ještě začnete myslet na někoho z té minulosti. Takže tam je leze další energie. Jako zastavte to, ty své emoce, uberte. Jo? Přinese vám to větší klid a pohodu, když zpomalíte. Jo? Zpomalte ty myšlenky. Nebo se budete zbytečně prostě stresovat. Zpomalte. Než se vlastně dojde k posunu ve vašem životě, že budete vědět. Jo, že budete vědět. Ano, rozhodnu se pro tenhle nynější vztah, nebo se ho rozhodnu ukončit. Do té doby, jako se mi to tady, nebo něco se rozhodnu ukončit, nechat v tom vztahu, v kterým jsem, nebo i v té práci, to tady taky může být hodně o práci, jo. Jinak je to tady, taková ta energie potom velmi, ke konci týdne, velmi
Nevyrovnaná. Obavy, jo. Mohlo by to zbytečně bolet. Může tady taky někdo být, že má obavu, že se někdo vrátí? Co mám dělat, když se vrátí? Přesto po něm toužíte. A kdyby se náhodou vrátil, tak máte pocit, že se vrátí jenom na moment a potom zase hnedka odjede, jo? Je to tady taková neklidná energie. To je vaše osoba. Tady má bolest, tady má trápení, tady si prožívá nějaké léčení. Tady se snaží vyrovnat se ze svou minulostí. Ale nejde mu to, jo? Nejde to ty vaší osobě. Jako by ona říkala, zvláštní, to je úplně jiná energie, než vy máte. Vy máte takovou neklidnou energii. Protože myslíte, buď na tu minulost, to znamená na někoho z minulosti, nebo co bude, až bude, kdy bude, v budoucnosti. Což nemůžete vymyslet, protože žijete teďka v té přítomnosti, jako nechcete zůstat v té přítomnosti. A ta vaše osoba se naopak jako soustředí na tu přítomnost, jo? Ta se učí žít v té přítomnosti. Ta se nějakým způsobem snaží se vyrovnat s tou svou minulostí. Jako byste zrcadlili tu svou osobu, jako přebírali ty strasy od té vaší osoby, nevědomky. Protože ona tady na sobě pracuje, ona se učí, ona vám může posílat takový ty magnetický vlny o té minulosti a vy to přebíráte a začínáte taky myslet na tu minulost. Jo? Vy jste propojený samozřejmě. Ona si léčí tu minulost skrz vás. Skrz tu vaši energii. V tom vztahu, tady je vztah, který prochází hodně velkým léčením, změnama. A ta vaše osoba, jí to vyhovuje. Jí to daleko víc prostě vyhovuje ta vaše energie, než vám ta energie vaší osoby. Jo. Jako to taky může být ten váš způsob myšlení, že si říkáte, jako zase nějakým způsobem investuju prostě do vztahu někoho, jako tahám doslova energeticky nahoru, dejme tomu. Ale jak někoho taháte nahoru, tak vy samozřejmě tím pádem jdete dolů, jo. Nejste ve své energii, Kozorozy, jo? Je to dost nervózní. Nečekaně nervózní pro vás. Takže si to hodně klidu, jo. Relax se, zastavte ty své emoce, řekněte si, ano, uvědomuji si, že jsem, ty emoce teďka jdou nahoru, že mě tohle rozčílilo, tak odstupte od toho, jo. Uvědomte si to, ano, tady mě někdo zavolal, dostala jsem takovouhle zprávu, jsem rozčílená, uvědomuji si to, potřebuju pauzu, abych to zpracovala, ty své emoce, nebudu hnedka třeba odpovídat, protože jsem rozčílená. Co s tím můžu dělat, jo? Veďte sami se sebou takovýhle cílený prostě dialog. Pomůže vám to neudělat něco, co jako by vás mohlo mrzet, jo? Když někomu odepíšete, tak už to potom nemůžete vzít naspět tu zprávu, jo? Je to tam. Nebo když někomu něco řeknete, ty slova taky nemůžete vymazat.
Zastavte se, jo, zastavte se. Čeká vás nový začátek za chvíli. Ale doteď ještě tam nejste, jo. Zastavte se, uvědomte si svoji pozici, jo. Uvědomte si, v jaký jste prostě životní situaci. Podívejte se na ty své obavy, odkud se berou, na to své podráždění, na tu svou nervóznost, tady, kterou tady vidím. Odkud to je? Zaujměte prostě jakoby takový pózu, postavení. Ohodnocujte sami sebe, kdo jste. Pomůže vám to si to uvědomit, jo. Nehnat se někam. Jako nerušit něco. Předčasně třeba i. Nebo bezdůvodně, nebo impulzivně, jo. Protože říkám, kozorozi, to není tak jako úplně ta vaše klidná, stabilní energie ten příští týden. Tak, se podíváme na vodnáře. Tak jak vám bude, vodnáři? A vaše osoba? Teď se podívám na váš vztah. Já vás tady vidím, vodnáři, máte tady císaře, soud a pověšence, jako kdybyste chtěli změnu životní, obrovskou velkou změnu, jako kdybyste chtěli začít znovu práci, vztah, nebo dát víc do toho vztahu, začít ten vztah, ten vás furt přitahuje, něco vás v tom vztahu přitahuje. No ale vy s tím nic neděláte. Ten pověšenec mi to tady všechno blokuje, jo. Jako kdybyste se nemohli rozhoupat, nemohli přejít. Překonat něco. Jo, jako kdybyste byli ve tmě. Přitom nechcete, jo. Tady jsou ty konflikty, tady jsou konflikty. Jako máte pocit, že jako kdyby to bylo váš osud. Tohle cítit, jo? Jako kdyby to tady bylo dlouho ve vašem životě, tyhle konflikty. Navenek to může vypadat ty vaše vztahy, ta vaše práce, že to je všechno v pohodě. Ale není, jo? Tady není taková ta vnitřní vyrovnanost. Mezi vámi a tou vaší osobou, tu vidím, že to chcete změnit, ale nevidím vás, že vy máte, že vy se měníte k tomu, abyste mohli prostě udělat ty nutné změny, které by měly proběhnout v tom vašem životě, abyste měli nějaký vyrovnaný vztah. Já vás tady vidím o tom mluvit, ale jako říkat si o to, hledat to dokonce, jít. Jít i někam. Ale to je jako ty změny, o kterých mluvíte a za kterýma jdete, jsou jako vnější, jo? Ale tu vnitřní změnu, kterou potřebujete dělat, udělat, abyste byli někým jiným, to tady nevidím. Jako kdybyste se potřebovali přerodit, osvobodit od nějaký vaší představy, nějaký autoritativní osobnosti ve vašem životě.
jako může to být otec, jako pro muže to může být matka, nebo tato energie, která je spjatá s matkou, s otcem, nebo s nějakým významným prostě, nějakou významnou osobou ve vašem životě, která vám blokuje ten přerod. Já vlastně vidím, že a tím pádem vám to blokuje ty vztahy, jo? Vy to nějakým způsobem cítíte, ale ještě s tím nic neděláte, jo? Mluvíte tady o něčem okolo vás, ale ne o tom vám. Můžete tady řešit něco pracovního, něco úředního, můžete tady mít, můžete psát nějaký dopisy taky, řešit nějaké nabídky, co se týká práce. Tady je nějaký posun, tady je nějaký pohyb, tady je nějaká energie, ale tohle, to tady nevidím. Tak vám to blokuje tenhle vztah, jo? Po kterým toužíte, furt tady po něm toužíte. Tady máte napojení na někoho, kdo by se rád k vám posunul. Ale v sobě má taky nějakou defenzivní energii. Ta osoba čeká na vás, vy čekáte na tu osobu, ta osoba říká, že se prostě mění, že tady na něčem pracuje, ale jenom jestli tady má ta vaše osoba někoho třetího, kdo jí blokuje, no, ta osoba chce být úspěšná. A to jí taky může blokovat, jo? Jako co ostatní lidi by řekli, kdyby se prostě změnila, odešla, udělala tenhle krok, posunula tohle v tom životě. To je další možnost, jo? No ten váš vztah. Tady vidím, že někdo se vyhýbá řešit, což jste vy, jo. Řešit, jako dát, vyřešit, dát tomu dávat tomu energii, jo, ten příští týden tomuhle vztahu. Protože ze strany té osoby tady je nějaká snaha ale ona se snaží, ta vaše osoba, aby spíš jako je ta energie neztrácení úplně vás v životě. Jako určitý zmanažování toho vztahu bere jako za to, že je silná, jo, ale nevidím tady žádný prostě opravdový posun. Je zdraví, abyste si stanovili svoje hranice ve vztahu. Potřebujete vyjádřit svoje potřeby a naučit se říkat ne? Dvacítka. Něco se vám tady vrací. Modnáři. Tentokrát byste měli šanci to změnit, jo? Ten příští týden. Zase tady máte další šanci, jako kdyby vám ta vyšší síla říkala další možnost napravit něco, co nevyšlo v minulosti.
Může to pro vás být velmi těžký, jako byste bojovali s tou karmou, jo. Proto. Ten posun v vašem životě vodnáři. Nemusí být. Nemusíte mít pocit, že to jde, jo. Ale ono to jde, jo. Ono to jde. Máte tady tu šanci. Jako kdyby to byla připomínka, že se vám to bude pořád vracet, dokovať tady opravdu nepodstoupíte ten přerod váš, jo? Slunce mi to začíná svítit. Už to mám na půl. Takže ryby. Ryby, jak vám bude příští týden? A vaše osoba? Váš vztah? Takže rybičky. Já vás mám tady, že se snažíte se odpoutat od té své minulosti, která se vám vrací. Tady je nějaký zklamání. Protože teďka řešíte nějaký období ve vašem životě, kdy se chcete posunout, uvolnit se, začít něco nového. A ono to nejde, protože vás tady svazuje ta minulost. Něco, nějaká energie, i někdo z minulosti. Může se vám to vozvat, ta minulost, i nějakým úředním dopisem, jo. A vy jako nemáte chuť, sílu to řešit. Vy říkáte... Potřebuji se od toho dostat, uvolnit. Vy se tady... máte tady nějaké partnerství. Spolupráci, partnerství, tři pentakle, císař. Ale ten císař to má v takové té energii té kontroly. Jo. Té kontroly... A tím pádem stagnace, jo. Takže přesto přeze všechno, že byste se chtěli posunout a začít něco novýho, tak tady mám nějaké partnerství ve vašem životě, který vám to nějakým způsobem nedovoluje, abyste skočili do toho neznáma. Jako kdyby ty karty říkali, že si potřebujete vyřešit něco z té minulosti. To vyřešení něčeho z minulosti vám pomůže. Nějakého minulého vztahu, jo. To nemusí být fyzicky, že by to bylo, ale energeticky to pořád ve vás je. Můžete to i opakovat nevědomně v tom vztahu, v tom partnerství, v kterým teďka jste. A jako kdyby to vám ta vyšší síla, ta energie říkala, vy si to i uvědomujete. Když se odpoutáte od té minulosti, tak se posunete v tomhle vztahu, v kterým jste. Jako najdete tu řeč, jo, ty správné slova, se dostat z takové ty energie kontroly k tomu, že se opravdu budete, jako to otočíte, budete schopni
být sami sebou, tou rybou, cítit to, jo, tohle je kontrolovaný ten příští týden. Může to být kvůli tomu, že dejme tomu si uvědomíte, co se stalo ve vašem manželství, v prvním manželství nebo v nějakým jiným prvním vztahu. A to vás zablokuje řešit ty situaci skrz vaše emocionálně v těch nynějších vztazích, jo. Paradoxně. Jako kdybyste si říkali, já v minulosti jsem se prostě řídila emocema, nikam to nevedlo. Dopadlo to tak, že mi z toho smutno, tak to tentokrát tenhle vztah prostě budu udržet tou kontrolou, tou silou vůle, budu dělat, co mi bylo řečeno, že mám dělat. Otázka, kdo vám to řekl. To není váš program, proto tady stojíte a nebudete se cítit dobře. Aniž byste si uvědomili, že ten první váš vztah skončil kvůli tomu, že tady máte pořád nějaký program ve vás, který nefunguje. Který má spojení s tím pocitem svobody. Může to být svoboda, jak řešíte svobodu, když jste ve vztahu. Svobodu cítit se svobodně, verbálně se projevit v tom vztahu, třeba svobodně. Dělat to, co vás baví, nebo strukturizovat si ten svůj volný čas tak, abyste měli dost času na sebe. A ten váš partner, ten váš manžel, ta vaše osoba, ten váš přítel to nějakým způsobem akceptoval, aby mu to vyhovovalo, jo. Ta vaše osoba se tady má nějakou defenzivní energii. Velmi defenzivní energie. Nechce prostě se vracet do nějaký... Tady je bolest prostě u vás ryby na obou stranách. Vaše osoba to řeší takovým rychlým uspokojením, něco prostě bude dělat, co ty vaší osobě bude nakupovat, jo. Naplánuje si prostě nějakou cestu někam. Začne plánovat nějakou budoucnost, což přinese té vaší osobě velkou úlevu. Ale nevyřeší tu bolest, jo. To je jenom jako plás, jako nálepku, nebo nějak zaváže si tu ránu, ale nevyřeší to, jo. Bude tak jako momentálně šťastná, ale není to pravý nový začátek, jo, o kterým ta vaše osoba prostě mluví. Co se týká toho vašeho vztahu, tady je to kolo, královna pentaklů, král mečů. Tady jsou změny, nevyhnutelné změny. Co se týká praktikality v tom vašem vztahu, ale řešíte to moc jako logikou. Můžete tady mít nějaké spojení se vzdušním znamením nebo se znamením zemským. Ale nejste to vy, jo. A to je, co mě tady zaráží, že nejste ve své energii, nejste spojený sami se sebou, nejste ve své kůži. Takže se sice posouváte, mění se vám váš ten vztah, ale je to založený prostě na té spolupráci, na té hmotě, což může být prostě to partnerství, ty peníze, to postavení,
logicky to jako dává smysl, ale ty vaše emoce tam nejsou, jo. Že to jde proti vám, takže vás to blokuje, ryby. Takže dejte víc vědět těm lidem okolo sebe, jo, že jste tady, jaký máte potřeby, jaký máte představy, co by se mělo stát, jo. Chtělo by to říct, tady jsem já, jo. Mohlo by vám to navíct, abyste našli to řešení s tím vaším pocitem nesvobody ten příští týden, jo, abyste tí vaší komunitě, těm lidem okolo sebe řekli, hele, já bych tohle potřebovala. Já, to by asi bylo nutné říct, ryby, ten příští týden, to by vám pomohlo. Takže, děkuji za pozornost, přeju vám krásný týden, ať je vám dobře, ať se těšíte ze slunce, ať se vám daří, ať jste zdraví. Děkuji moc za veškerou vaši podporu. Těším se na vaše lajky, na vaše odběry, na vaše komentáře. Jestli chcete soukromý výklad, tak se podívejte na web jahodovitarot.cz. Můžeme se vidět přes Skype, můžeme se vidět přes Messenger, můžeme udělat výklad přes WhatsApp. Nebo vám můžu udělat výklad, kde vám pošlu na váš e-mail videovýklad. Na to budu potřebovat znát vaše otázky, znamení nebo datum narození vaše nebo vašich osob, na kterých se ptáte. I fotky by mi pomohly. Můžete to se objednat přes web jahodovitarot.cz, tam na to kliknete na růžový tlačítko, objeví se vám tam objednávka, tak mi tam můžete napsat otázky na videovýklad, nebo jestli chcete se vidět přes WhatsApp, tak mi tam napište vaše časové možnosti, to by taky pomohlo, nebo mi pošlete e-mail na jahodovitarot@gmail.com. Mrkněte se dole pod video, máte tam nabídku výkladů, všech výkladů v podstatě, který dělám. Tak jo, těším se na vás, mějte se krásně, uvidíme se brzy, na shledanou.